Dove figo, via. Mi aspettassi di andare tipo sinistra. Non so, cioè, non so proprio mi crossi. Non so se vai di una. Non so che ti dici, ma mi crossi. Sì. Vedo ho ex bishop. Ho tanto se non so, ma hai altro asso. Ho detto, ai inserisci te vuoi. E poi ci sono venuti a poi tipo. Ma mi sa che... Posso dire che... Sono fatti Mom, Dad. Vedi, forse... Matka Gioia, Fedezo, Seo, Tutsi Gioia. Adesso diventa superstar. Parada. Nic nevidím, tohle. Fedrač. Okay, bishop, to dokončím ještě já. Důležitě se vám to bylo líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte... Dejte odběr. Okay. Díky, že koupte. Zase přišel na můj kanál a zase mi psal pojo díky tomu, že furt že mi furt píšiš pojo jako kvůli sexa nedostal ale má tak já no nebo to si díš ale budu jako taky který se něco zablokovaný a tak. Nevím, proč tak ta zad využívá to, že prostě, některý to země to prostě zablokuje, některý ne. A jak to díky, že jsi přišel, nebo to je ten můj kanál. A to mě reč, díkuju, že ty píši budu já, díky jako depresu. A jak to možná, když můžeš nějaký časok. Můžeš říct. Jako, mám Discord, kde mě někdo chtěl, tak na hlídač dám asi číslo do popisku. Ať to jsou volní lidi, a to jsou to. I Discord mám, ale mám, myslím, že ten stejný účet. Ano, mám ten, možná je to stejný účet, nebo online, ale je to ten stejný účet, na hlídač. Poslech mi můj angič. Začalo to z té oče. Stačí, že to si se mnou... Si žiju zase od mého. Teď pojď to nepomínal mě angič, ten do kanál můj. Řím to měl hotový zabiják. Věřilo to a... Bylo to, kde jsi 16, jasně. To už po pohodě. A pokud jste viděli Best of Mariachi na videa, tak to bylo moje, to jsou ty moje starý videa, které jsem vydával. Ano, nikdy jsem si mohl se udělat jako reakci na sebe. Jenže, co jsi udělal Best of? Mýho starýho kanálu. Ano, nejdu tam. Byly tam dvě videa, které jsem dostal do Best of, protože by to jako hodně trapné. A je to kdyby youtuberi udělali na svůj kanál nějaký best of, tak ok, ale ten můj kanál stále furt můžete najít, jo. Ten furt je vyhledatelný a bo to na telefon, ten už nemám,
To už je hodně dlouho, co ten telefon nemám. Jako už jde si školu, nebo jestli máte praxi, jestli už jde praxi nebo školu. A jo, takže zítra by se mohl streamovat ten Sogerivič, jestli chcete, nebo ještě někdo do kalendářů. Strašně děkuju, kupte, že taky byl. A podle mě by se nám to mohlo dát do popisku můj Discord, kdyby se chtěli, jo, nikdo. No, z těch mých kobylátů určitě. A doufám, že jste si užili tohleto video, doufám, že jste si užili na Sidivíč, který už jsem natáčel, pár dny a pár dvě, pak na ročení ještě pár tři. Počínáte tím k Minecraft, a teď mám Sidivíč, protože mě zajímá více Sidivíč, protože jsem to viděl od Matanuje, Markiplier, o všech youtuberech. A i od Natáčeho, i Kuta. A nevím, proč mi to nenapíše. Pověděla, já mám kupce. A jiný, jestli Nino a Matera nemají, no, mají moje práce, že ho zudá. To, co jsem slyšel, tak má Matera moje práce, má dvojí scénář. To, co jsem slyšel, že to je jenom stream Minecraftovým. A byl jsem tam já. Jo, stream by na 8 lidí, z Twitche a ne z důvody, že? Jako jej, jsem byl já. Jako, vím, že mám i Twitch účet, jo, milání dače, že jestli někdo chce jít na Twitch, ok. Už musím udělat rozhovor, jestli někdo chce ten, ale rozhodně myslím, já rozlíbit něco na Batanovi, jenom, jenže vím, že nemají čas. Ani no. U mě se ani neviděl nové video, myslím, že jenom viděl, já nevím. Měl teďka z něj kanál Ukrajinu. Jestli, myslím, že Nino si zpěl Ukrajině. I Motorovi. Možná i Kupka, nevím. Kupka, Motorovi a Nino jsou skvělí tvoři. Takže nejsi ještě další roky, nebo to ukončí s YouTubem a jako YouTube je práce, kterou chcete dělat, jo, to se dáte za YouTube peníze víc, než to je vždycky člověk, který pracuje. Jo, vždycky se dusí děláte miliony, no i biliony. A jestli chcete z toho kartonový peníze? Ok. Tak já něco dalšího udělám. Možná zítra. Doufejme, že to jde. Tak jo, to je bylo zvědá všechno a zatím čus.